Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 16. dílu našeho survival světa a co v tomhle díle budeme dělat tak. Budeme, jestli se někdo pamatuje, na začátku prázdnin, jsme byli tenkrát portováni přes souřadnice, jsme zkoušeli hledat vesnici, nakonec jsme ji našli, tenkrát v těch planinách a dneska jsme se rozhodli, že k ní zkusíme udělat cestu přes Nether, co? Tak jo, čili mám tady už souřadnice, kam se v tom nedru musíme dostat, je to X minus 255 a Z minus 2, takže to určitě zkusíme. Já už tady u sebe mám nějaký obsidia, mám zapalovač, takže rovnou můžeme postavit ty portál a doufám, že jsem počítal správně. Co? Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 11. října, teď je 14:03 odpoledne. Počkej, já si ho malinko zabiju zupy. A já nemám šipy. Co? Nic, že nemám šipy. Počka, point, jelko. Počkej, ještě o chvilku. Tak. Zkusím se říct? Ne. Dobrá, už to slyším v pohodě. Tak já bych se do toho nedru už, ne? Tady ti mi tohle ta muška malá za stranu. Vypadni. Teď měl designovaný nedrporta, aha. Já jdu dovnitř. Tak mě drž palce. Pustím souřadnice. Držím ti palce. Já jsem tě nemohl buchnout, jestli ti chcel držet palce. Takže potřebujeme na X minus 255, to je tamhle tím směrem, a Z minus 2, to je tamhle, takže někde tamhle tím směrem potřebujeme. Kde si? Ty kolo v tom tučo, tak maláka. Tak pojď Zekir. Tamhle tím směrem musíme jít někde. Máš nějaký točky, ať si tak značíme cestu? No. Čivo, co jsem za díru byl? Taky jsem na to koukal, to je jak zpráv. O, co to bylo? Jsem další glowstone, který jsi taky nepojďal vyťažit. A teraz ne. Když si nechám jeho pro sebe. No nic, jako sebe nezobereme v boky. Počkej, co je to tam nahoře? Zekir? No. Máme další pevnost. Další pevnost. Tady, pojď. Prdela, nevím skakat. A spawn! Na židou? Na co asi? Na židou. No. Je tam něco? Dlouhá chodba. Tady je to stadou. No. Kávahu. Ty jo, wow. Kávahu. Hele, další spawner. A to mi gro. Vlastně my tu máme home. To je dobré. Počkej tak. To je konec. A tu je pokračování. Aha, tu jsem, já jsem zase při tom spawnere. Tak jsem to vrátil. Vidíš, co jsem nastavil? Ne. Nastavil jsem tady warp, pevnost. OK. Co? OK. A ty jsi říkal se kde? Já jsem při tom spawnere zase. U toho prvního? No. Tak čekej. Jo, je tady a vidím tamhle v dálce tu ne, no, že dobrý. Jak to dneska dělal? Dopoledne. Nic. To já se hra pařil, co? Ne, to chcel si zahrát ten server, ale už těšil. A tu si. Co to zase děláš? Já bych se trafil. Takže tady máme teda další pevnost, jo, na dohled tý první.
kde je ten chip? Jsi si mi ho zobral? Asi ano, mám 4. Nevím, kolik jsem měl předtím. No já jsem mal 8, tak asi si mi ho zobral. Je to Daj ho možné. sem. No. Tak já dělám 2, dám ti půlku. Čekej, kde jsi tu si. Tak já mám. No, stejně máš. Nestačil jednu. Hele, tady. A ne, to asi bude jedna ta sama. Vidíš ji? No. Tam je aj dole. Aha. Těsu nízko. Nechám. Tak třeba se s tou zpátky, jak jich zkusil vážně založit ten portál. Jo. Co jsem se, jak jsem se propadl. Aha, to zober jen. Houby? To červené. Daj tam tě. O, tu jich vydal. Ty vole, láva. Hodně, hodně lávy. Kudy to vezmeme, kudy to vezmeme, teď tam si. Pojď zpátky. Jdeš stranou. Tam je glowstone na zemi, u toho kvart, za tím kvarcem. Vepředu, před tebou, nalevo, nalevo. Tam já je. Vidím. Tam jdu za tebou, ať mám nějaký společný záběr. Počkej, kdo mě píše na Skype? Zakarius. Jo. Tak já se mám nerušit. No, protože teraz točíme. To vezmu tady torčko. Máš nějaký voky? No. A, čorka. Já mám 6, chceš je dát? No to já bych craftím rovnou voky, tak hoď. Má. Počkej, kam mi to potřebujeme? Minus 255 a minus 2. Jsme odbočili. Dobrá. Co to škrečkuješ? Potřebujeme spíš jakoby doprava, na druhou stranu. Tuhle. Já jsem tu stál, jsem se tak posunul. To je toľko glowstoneu tomu. No, a bojí se, co je pod náma. Choď po tam ten hore. Tak jsem vysal. Jde. Počkej, ideme zpravit. Potřebujeme spíš jakoby na druhou stranu, to je zera doprava. No přes to ti nejdu jako. Ne, počkej, tamhle to možná půjde spojit. Tamhle za tou lávou, ne, stůj pod zpátky. Vypejzvej těma blokama. Pojď, tady to obejdem. Postojíš, jako jsem tě nějaký moc, že? Počkej, já mám 4, tak. Já mám 4 tady ty červený, tak. Zkus to postavit nějaký moc. Další. Hele, tam je taky spawner. No vidíš, proč jsme stavili moc, když to můžeme takhle obejít. Mám tu dát warp? Co? No, můžeš. Tak jak to pojmenuje? Zidan. Ne, jak? Tak warp. Co si tam dal to prvé? Pevnost. Tak dej 2. Pevnost 2. No spíš pevnost 3 už, je, tu jednu máme tam dole. Tak ale tam to bylo, to ty jedni. Tak já to mám jako pevnost 2 teda. Počkej, set warp. O, husté. Ty vole, to je dobré. Co set sam? Warp. Spawner dám. Spawner. Počkej. Spawner. Dobrý, spawner se to jmenuje. Točku. Pojdem tady tudy. Tu a tady sám máma tam. Asi ne. Já ty jsi nahoře. Dobrý. Počkej, my už to x-ko máme. To x-ko musíme zpátky. 255 je tady a... Máme už musíme přes tu lávu zekin. My další? Asi ne. My musíme jíkat jenom teďka rovně. Teď jenom rovně prostě. Aha. Tohle to spojím. A jo, tak tam projdem. To je bacha. Neprokopem se spíš radši. Bude láka spadneš. Chceš, čo se chceš prokopat? Tady skrz tu zeď, nebo nějak prostě to zkusil obejít, nebo... Abo choď po tam ten glas, co tam dole. Já se beru tam ten hore.
Kam jedeš? Čo? Tu? Dám se, kam jedeš? A proč jdeš tam? No ve tu ne. Jako, jaký tady to mělo význam? Tam nemůžeš teďka naproti, jenom rovně. Já to tady označím točkama. Ukáž, dám tady nějakou šikovnou cestu. Počkej, tak. 9, 8. Za chvilku dojdou i ty točky, já jsem se vůbec nepřipravil. Já mám. Kolik? 39. Ok. Já mám posledních 5. Tam hrozně klasený. Vás nejboj na tu válu. Tady spadnu, jak jsem mrtvý. Hej. Tohle bych nejradši zastavil to široko. Až to dáme potom. Ty jsi kde, ty jsi šel nahoru? Kde tu jsi? Kopnu. Počkej, ještě nějakých, dejme tomu 40 boků a budem tam. To dáme potom. Let's build? Mohl bys na klidně, počkej. Minus 2. Tady jsem. Na 255, malinko se musím vrátit, počkej. 255, je kde? Se kope. Mě vidíš? Do prda. Fuj, já se lektivám. A já tu jsem skočil jen tak z děru. Co mě všiml. Počkej. To zkusit jsem, tady by to teoreticky mohlo být podle těch souhradnic, ukáž? Minus 2, to je... Jdeme tomu tady a 255 je kde? Proč tento tu ghost, to je tu. Tu. Taky nevím. Prosím tady malinko rozšířit dozadu tady tu stěnu. Pět je tady a minus 2. Počkej, to ne. Tady to musím ještě odkopat. Pět a minus 2 ještě o jeden. Nebo... Tady prostě někde v tom rohu, kam musíme postavit portál. Pozor. Já to robím. Pozor taky. Vole. Kam pozor, proč tady děláš? Ne, tam moja. Je portál. Nebude. Bude. Nebude. Tady. Pak jsem dám warp. Kde jsme to šli? My jsme šli někde tam. Jo, tam jsou ty točky. Tam je taky pevnost. Ty vole, to je dobrá kostka, tam je to. Tak. Tam vidíš tu pevnost, u té lávy. Tak. Tam vzadu, taková úplně kostka. Vidíš ji? Ne, musím mi to začít. Tak počkej, jak mi to potřeba velký. Třeba blok. Tak. Tam další ghostom. Ten tu hore, makaka. A co mi další? To pevnost je dobrá. To potom rozkopat. Mám to zkusit zapálit? Ještě mě zůstalo 11. Kdybyže to je vyplněné, ta kocka to rozkopat. To jo. Drsný, co? Kdyby tam nebyla ta blbá láva. Počkej, tady to nějak zkrášlíme, ukáž. Mám? No. Aha, paláč. Já tu dám warp, počkej. Warp. Portál. Portál vesnice, ne? No. Co? No. Vesnice. Máme to, můžeš jít. Au. Já. Mám ty zít mečem? Ne. Já dobré. Kde to jsme? Aha, výborně. Pamatuješ tady na to? No. Hej ty, co předáváš? Oh, zase jim emeraldu. Eye of Ender na srdci. Počkej. Ty, já si vzpomínám, jak jsme tady byli poprvý. Pamatuješ? Vikir?
Nie. Teď jsem. To už druhá není. Pamatuješ ten, někde se takhle spawnu? V tomhle baráku. Ti, počkej. Kde jsi? Teraz... Nevím, kde jsi Tady, ty. tady, okně, vidíš mě? Já jsem se na to video koukal, tuhle trošku si jsem tenkrát dal ty vole 3. července, víš jaká byla tenkrát pohoda, začátek prázdnin. Teď si pamatuju, jak jsem nemohl skočit do ty díry, jak jsem nemohl přeskočit tu díru. Pamatuješ tady na tu díru, jak si nemohl přeskočit? Hej, tyhle ty dveře bugují, no, konečně. To se mi nemohlo otvorit. Ty já si pamatuju, jak jsem tady tak tady na tom šutru stál, ty vole. Hej, co děláš? Zubí. Ono si spadl. Jo, ale 40 všude do háje. No, veď preto. Ty ale máme to, Zekir. Já si pamatuju, jak jsem tady zakopal ten koul. Můžu ti poslat na Skype jedno video? Má to 500 mega, můžu? Ty vole. Co? 500 mega. A co to je? Jo, jen takový video, můžu? Nie. To bude zase posílat tyhle po hodiny. No a co? Kdyby se posílal půl hodiny, tak... No, po hodiny viac. Tak můžu? No tak pošli. Tak jo. Ne, počkej, do Káriovi ne. Já mám otevřený ještě ten chat, jak nepsal. Tak ukáž. Dečko. Já mám tu svoji složku tady. Ukáž, načti to. Mám 32 giga, že to bude chvilku trvat, ta složka, jak se načte. Bože, by to tady bylo není. Tak, a teraz čo? Co? Co jdeme teraz robiť? Ten portál jsme postavili, tak já nevím, tak posílám. Tak přijmi. No ne, tak když přijímá. Co teďka robí? Co? 3 dny, 2 dny. Fakt? No. Zase 3 hodin, 17, 12, ono to stoupne. Tak já nevím, tak. Já bych se teďka vrátil domů a zase zrovna bych sem tu víc farmu, ať už máme nějaký jídlo, co ty na to. Dobře. Teď se vrátíme domů zase portálem. Původně jsem ten portál počal se souřadnicima tam na tom kopci, nevím proč to nevyšlo. Už jsi sportnul? No, ale domů. Počkej, ty jsi dal warp, co? Warp mě to zabíjá. Dobré. Jak to je? Počkej, já si to nenechám vypsat. Ne. Warp domov, vlastně. Do. To je home. Home? No. A to mě potne k posteli. Ne, tam kde to máš nastavené. A já to nemám nikdo nastavený. Tak počkej, jak já se potnu k tobě a nastavím si to. Máš to nastavené. Neportuj se ku mně, máš to nastavené. Jo, kde, jak asi, když jsem si nedával ten set home, jako ty tenkrát. Dával. Jo. Tak to zkus. Ježišmarja, já vím, že to půjde, ale já ti říkám, že jsem si ho nedával, že mě by to neportlo nikam. No tak zkus. OK, takže já se napíšu home, jo? Lomeno home. Lomítko home. The home isn't defined. Hm? Tak já si pamatuju, že si to nastavil se mnou, obě jsem on tak zkoušel. Tak já se nastavím tady, set home. A ještě jdu do nedru a nastavím základní va... No počkej, tady dám barb domo. Domo. Výborně, domov nastaven. A ještě jdu do nedru a nastavím tohoto základního portálu. Tady dobré. Vidíte. Takhle, vidíte. Var. Porta. Proč to asi nefunguje? Základní.
Komočka, a nemůže být tam mezera. No, nemůže tam být mezera mezi těmi názvy varpů. Dobré. Kde jsi taky? Dole. Kde je dole? Víč farma. A už zase zasázíš? Ne. Yeah. Tak já vezmu semínka a zasadíme, jo? Počkej, já musím si ukýt inventář, máme skutečný bordel. A rozřídíme potom. Teď si vypnu souřadnice. Kolik mám natočeno 20 minut? A co na to říkáš na ten design, jak jsem to udělal tu víc farmu? Může pít. Jo? Well? Mm-hmm. Ještě to ani nemáme vlastně zapojený. Tam ještě ani nejsou pisty. Tak to neuděláme to teďka ještě? To už něco mě pošlápe. Co? Co jsi říkal? Nic. Jako jsi říkal, tak pověz. Ne. Yeah. To je jako přístup. Za časem dáme poty asi. Au. Stěláš. Šíbe ti. A co ti šíbe? Dobrý, taky stačí. Like. Stačí, stačí. Dole, pojď. Do kotolní. Ty si běžou. Dole. Dole. Strigrepe. Au. Šíbe ti? Co ti šíbe? No, okay, že počkej, že co jsem to chtěl. Jo, ty pěstní uděláš, že jsou to nějaký šutry. Budu chtít hodně šutrů. Ještě budu chtít šutry, takže počkej. Vezmu si slime boy, těch máme celkem dost. Ještě si vezmu šutry. Vezmu šutru, ale s tou nový. Nem jedno, ty šutry prostě, že nějaký železo, nějaký redstone a dřevo. Máme nějaký dřevo? Ne, zjedl jsem. Myši zjedli. My nemáme dřevo, tak já skočím nějaký na sekat, mám plnou sekirku. Myši zjedli tě a vody do guvna. Co pak? Co jsi zase posral? Co jsi posral? Nic. Kecej. Já se vám přijdu a podívám se na to. Radši bejte, tak to řeknu, co jsi tam posral. Nic. Mě posral, když je sedí jemnič. Nekecej. Vždycky, když uděláš takové skřivy, to znamená, že se ti něco nepovedlo. Tak se tě ptám, co se ti nepovedlo. Nechci vědět. Sakra, co to vás tam kým byl ten prole. Odbouchnu půlku baráku, ne? Kde je ten blbec? Jsi ve výtvarmě? Ne. Kecej. Já si udělám pysně, ale nepřijdeš si mě až tam přijde. Tak tam nejsem, takže to je jedno. A kde jsi teda? Kde tady jsi? Au, co dělá? Já furt craftím. Takže počkej, že to bude chtíč. Teďka nevím, jak to je, železo dolů a redstone nahoru? Ne, obráceně. Máme 32 pysní. To bude stačit. Takže 32 a 18 a rovno nám nějaký zůstanou. A 18 pistů taky. A žádný slime boy. Ničo by mě třeba. A to jsem taky ještě udělal, to ti hnedka potom půjdu ukázat, jak my to uděláme. Slime boy máme. Co? Slime boy máme. Ne, ty ten je všechny spotřeba. No, to. Ale víš, kde jsou slimeové? Ní. Tak pojď za mnou. Kde je tu? A tady to jsem udělal taky za kamerou. Tady jsem vykopal cestu dolů. A tam je ta základ. Tam je ta velká trhlina. A v ní se furt spawnují slimové, že jsem k tomu takhle udělal přístup. Víš, jaká trhlina, ne? Možná. Uvítací výbor. Pokud chceš vědět, co jsem urobil, no tak, no, tak... máme ty věci, tak chod do té jaskyně. Tam. Jaký jeskyně? Já tady ty. Ježiš, já se bojím, co tam zase bude. Bacha na lavu. Víte, pojď. No, ale já jsem prostě ještě, já jsem na to zabudl a iba. Tuf. A to lávy jsem prostě spadl.
A pozrel som iba, behal a iba. A on začal zabíjať. A ja som rýchlo prišiel tu do rohu a tu som vylil vodu. Tak preto tu jedno políčko chýba. Jo. A som to je chtěl jenom zabít. Jedno políčko ta láva? Vypadá, že jo, takže tady by se potom dalo dobře vytěžit obsidy, jo. No. Ty Ale jak zopět, no pač máme? Co tam je? No, hej, tak jedem kopat ten obsík. Mám efficiency 4, ale on je v dome. A kolik vydrží? Dost. A máme Což tam je? ještě umbrenky, by se to hodilo spojit, ale... Počkej. A dobrý, mám vlastně nepotřebujeme sticky pisny. Já jsem to udělal blbě, mám už být klidně normální. No, já jsem tě hovoril. To tě jenom zuměl. Takže počkáš. Ještě 835 kopnutí. No i tak máme 18 sticky pisnů, oni se někde upotřebí, tak počkej, že... Pisny, to prdela voda. Pisny bych udělal sem. Grampa se dožde opravit, tak čo? A potom bude prdel to udělat to zapojení toho. Výborně, ještě spíš mu zbylo, takže do prdel, já jsem tady pošlapal. Taky nemáš motičku? Čo? Nemáš motičku? Já jsem Je. Toho jen pošlapal. Co si to tady robíš? No jo, tak. Jo, já teď skopím obsidy. Jo. To je celkem rychle nést tu efficiency 4. No. Jeden, dva. Že se mu klidíme tady to. Tak 4 sekundy. Jo, je tady ještě jeden Iron Group patch. Počkej, jak ten si vezmu, že tady ten za chvilku odejde. No, já jsem si zrobil, tam byly dvě. Jo. Tak takže... normálně to... Oh, není jedno půjčko, hovno. Dvě? Není. No, takže jedna část byla jedna a to už je dva. Jo. Tak, jo. Vodu máš. Takže počkej, co jsem to chtěl. Jo, redstone mám. Máme ty takový ty... Přepínače. Čo? Ty přepínače jestli máme. Taky přepínače. Když já nevím, jak se to jmenuje, takový ty... Vycraftí se mu takový s těma torče, s torčem a to potřebuješ vycraftit tak. Krátkej shooter. Repeater. Jo, repeater, jasně. Máme nějaký? Asi ne. Máme nějaký přepálený shooter, počkej, vlastně ve výpalovně ho bude hodně. No a tam má je trošku věc. Ty víš, kolik tam to je? To je něco není? Tak, tak to abych vybral, aby se to potom nezahltilo a nerozbilo. To by byl problém, ukáž. Ty vole, počkej, by to možná mohlo být přepálený, ne? Ne, ještě furt to pálí. Kolik to ještě zbývá? Ty vole, to zbývá ještě dost. Počkej, tak to musím vybrat. Tak si vezmu tohle, tohle. Musím jako 300 taky těch šutrů. Pak to musíme vybrat ke konci dílu, aby se to nerozbilo. Počkej, že co jsem to chtěl, jo. Ještě redstone torčky potřebuju. Co je tam ten sloup vzadu? Počkej. Takže potom dáme ten les byl za Kryusom, ten mlin. Říkal, potom... že právě neví, jestli budeme mít čas, takže nevím, jestli dáme. Říkal, že nám ještě, že se uvidí. Dobra. Tak dáme aj tak les byl asi. Jo. Můžeme udělat klidně world tour k tomu domu ve vzduchu. Tak ještě nie je hotový. Ještě jeden podnuje mě. Jo, já myslím, že jsi minule říkal, že už to máš hotový. Dobrý, já jsem se vyspal. Já myslím, že jsi minule říkal, že to ještě, že už to máme hotový. Tak jako můžu tam asi dělat tedy. Počkej, ještě redstone potřebuju. Tam necháme tři a potom nějaký fanoušek, co si to stáhne, si můžeš dostávat jeden svůj. OK. Takže jste to lidi slyšeli. Někdo o tom ještě asi řekne v tomhle. Do prdela se nechci spát, nemusel vyspat. Ne, kopím. Já nějak si furt lhám do té postavy, si kliknu do krafťáku. Počkej, že asi tady dáme tohle a ještě redstone. Tuf, a máme 20 repeaterů. A ještě si přiberu redstone, protože to mě asi nevystačí, šutry klasický uklidím. Tak. Kdo potom může něco postavit na město toho obsidian, co tu vykopím? Ještě co do toho je. A co tam chceš postavit? Nevím. Páčku si potřebuji vzít, kde máme nějakou, máme tyčky, máme tyčku, výborně. Dám si páčku a za kdy si pojď, když za tu páčku budeš chtít. Cože? Pojď si říct, že budeš chtít páčku na tu wheat farmu.
Počkej, ještě tu motičku jsem chtěl. Ještě ne? Kopem. No já si stejně ještě potřebuji udělat tu motičku, abych to tam opravil. Je? To někdy dvě tyčky, výborně, přesně dvě tyčky. Nechápem, na čo někdo robí diamantovou motiku. No, aspoň mu vydrží. Tak ale na čo? Time to farm. Stačí železná, alebo stonová. Já mám teďka stonovou. Měl jsem si ňou udělat diamantovou? Nie. Veď aj iron. Já mi držá na furt. Veď aj ironová je zbytočná. Když mám jednou iron core farmu, tak klidně. Tak jako dvě iron. Tak jako já už třeba nevím co s tím železem, protože já tam mám asi 10 stacků iron bloků už na koneční sérii, takže... Počkej, já tady vlastně nemůžu sprintovat potom. A když jsem to ještě zničil, tady. Tak dobré, kolik má stone nová výdrž? 131. Dobré. Ty jo, blíže už potom můžeš chodit a nerozbíjí se to. No, někdy to tak nebylo. A že můžeš třeba scházet i od ty patra níž, třeba to je, tam můžeš si jít prostě jeden blok a taky se nerozbíjí. Se mi líbí, že přidali. No. Takže uklidím motičku, jaký proč se vyspává tě světlo. To si musel chodit za shiftem potom, aby se to zničil někdy. No. To je na čtyřky, jestli myslím, asi. Že budeš potom chodit. Tak se pojď vzít k tebe ještě tu páčku. Jak to jde? Kaš? Ooo. Oh. To už je, kopeš potom. Ne. Ten ty spodní už asi nebudeš kopat, protože pod tím je ta láva, ne? Bacha. Ty bude bacha, teďka. Čo? Co se ti opálí? No, ale co teprve sebra. Olej si to. Já vím. Tak pojď. Nechceš si nechat tu vodu puštěnou, aby ti to hnedka zahasilo tu láhu? Nevím, či tam ještě bude. Určitě. Nebo jasně tam bude. Kra. A co se to sukní? Ne, je to hýbe. Tak pojď vykopni jeden. Dobře. Ne. Tu vlastně. To vidíš? Tu čubu. Ty mu to nadhodilo. Taky jsem to viděl, tě sleduju teď. Zase. Tě stáčám. Nedržíš mezerník náhodou? Teď ne? Je. No dobrý, už kolik toho máš? Tak na 19. Tak pojď. V druhé máme myslím ještě něco kolem 20. Tak pojď si říct, kde budeš tí páčku. Ale to je první díl, jak jsme tady byli, jak jsme do té lávy zahučel? No já jsem tam teda zahučel. Kde je obsidian? No, prostřední. Prostřední u drahých kovů, tady je co? To je ten krupáč můj povedený z Unbreaking 3. Je prý nedry. Obsidian? Co se tam hodí? No asi jak jsem si řekl to inventář, tak jsem napíjel. Tak se pojď říct, ty páčku budeš chtít. A jinak si tam dopej, a i kobo. O to se těž s nederom hodí, jako takže nič, pohoda. Tak ale kobo už tam myslím nějaký byl, že si tam hodil ten obsidian. Tak si řekni, kde tu páčku budeš chtít. Já si tu. Spodní nebo vrchní? Tento. Tak? Tak. Ty počkej, že potom ještě prokopu tamhle dole, tak by to teoreticky mělo fungovat, ukáž? To je... Co? Radši nic. Co? Nic. Já jdem dokopat, už jde. Nic to tady, to počkej. Potom se tě půjdem pozerať. Tak. No to stejně asi dneska nedostaneme, že kolik máme natočeno, počkej. 33 minut, takže ještě chvilku. Počkej. Máčkej zrovna to... docela blbě. No i víš, není zase tak blbě, ukáž. Ukáž, to by nemusel se tak překážit, vidíme. Počkej, když bych dal bloky sem a sem. Ne, sem nemůžu dát můj blok. Takhle, a bude to fungovat, ale v tom rozsvítí se, nerozsvítí, sakra. Takže na to, čeho jsem se bál, čeho jsem se bál. Čeho jsem se bál? Takhle, tak to svítí. Jedině na to potom dát slep. Nemáš taky dobrý zový slep? Bežně nosím. V vrecku. Tak mohl bych nějaký mít. Počkej, teď... to by se mohl při sebe. Tady teďka musím už dohlub, protože tady to... Aha. Prostě to vyjde. Oh, tady musíme odbočit.
torčky, já nemám nic prostě. Tam bude slep a ho tam bude trošku ten tam vidět. Nie. Když tak tu bářku přesunu. A bude na druhé straně té cesty. Nie. Jo? Nie. Jo. Nie. Jo. Debil. Nie. Jsou torčky. Mám nějaký torčky? No, zase musím vycraftit. Tak to bylo 18 toho. Tak obsidia moje postarané. Jo? Kolik tady je? Staka 39. Ne, staka 57. Jsem teda přihodil. Jo. Tak já se zase musím nakácet nějaký dřevo. Tady skácíme třeba tuhle břízu. Moja přísa. Jeden. Vykraftíme tyčky. A udělám si nějaký torčky, jako. 16, uděláme si vztah. A minule, jak si točil ten, to turistické video, tak čo? A Koperníková chalupka. Co? Koperníková chalupka. No ale pak když se spodíval dál, tam bylo napsaný fakt na tom. A to jsem neviděl z té dálky, ten nápis. No veď, já jsem to viděl, že to tam bylo napísané. Ty jo. Já nevím, k čemu tam sloužilo. Tady to byla nějaká tramská chalupa třeba. To zde je moja chalupka. Ta by když taky je. No. Takže počká, že já potřebuji torčky. Někdo ukradl okna, nějaký chujkání. Tak to máš blbý. Kurně, tady je ta cesta, ta je blbě udělána. Počkej, nějaký souřadnice potřebuju. K těm pistům. Děvať. Já nejde devať. Nedevadí. F3, takže to se pohybuju po Z-ku, až to potřebuju na... Počkej, potřebuju na 321, ok, Z-ko 321. 3, 2, 1. Srovna... Počkej, plus nebo minus? Minus. Minus? Ano. Tak jo, takže počkej. Neverí mi. 321, to radši napíšu do chatu. Krumpáče za chvilku, odejde tam posledních 22. Hej, taky nechte šípy. Ty vole, no už to rozbil. Velká střefa, už mě střefa. No tak si budem motičku a pojď to tady opravit, tu hlínu jednu. Tam. Tu si jednu postupal. Tak a kde je motička? Někde v truhle, nahoře. Ježíš. Alebo tady v baráku teďka nevím. Prosím někde tu v tomhle. Takže potřebuji na 321. To se před chvilku prokopu. To nevěř, že musím najít vždy při sebe. To piči je on. A krumpáč prasknul, takže jdu na ten další. Z té česty. Jaký nepamatuješ, jaký tam byl Epsilon? Ne. Sakra. Neříkej, tam musím zase. No. Proč jsi ke mně posunul? No kde bys asi byl, hádej. V rýti. Ty vole, ty jsi tady rozbil další. No, ne, to bylo výborně. Ypsilon je tady jaký? 47. Jsou se rovná 47. Dobré. Jsou řadě se si nechám puštěný, že ty ještě budu potřeba. Jinak, co říkáš na ten design? Takovej, hele. Co? Tolko surového dřeva. Vrať to. Proč jsi tam dal takto surové dřevo? Připadlo mi to pěkný. Ale škoda. Ale já jsem třeba musel vykopat, já jsem musel čekat, až to by dostal, takže je to máme. To potom dobré. To potom bude. A věř mi, nebylo to nic příjemného. To já si doufám, že se říkáme pro kopu do farmy. Kýr, jsi teďka ve farmě? Nie. No já tam znovu nejdu. Počkej, kolik. Hej, teď už je pošlapané, že to za samo šlapet. Nevím. Jak to? Nevím. No, nemůžeš potom skákat. Já potom je skáčem. 307. Takže nejzaší je 307, takže. Já dík. Jsem si rovnou mohl ty souřadnice napsat celý. No, tak si ufas. Já? Nebo ty? Ty. Takže z 307 můžu nejít zaši, takže tady to je době, dají se do farmy neprokop. A 47, počkat, to je tady.
Tady to zakopeme zase. Tady tu chodbu lidi nekoukejte na ten design, stejně tady ta chodba bude za chvilku zavřena. A už se mi tak nikdo nepodívá. Teď jsem skopnul tu torč. Počkám, že to bylo kolik Zetko? Zetko je minus 321, že ještě kousek. To vlastně neznamená, to je celkem dálka. Je, díky, že mi osvětluješ. Počkám. To já vidím, já to mě jsem. To se kláva za těbou iba. Ty má, to bych asi slyšel, nemyslíš? Takže nevím, já nepočujem teraz Minecraft. Počkej, že to je 300. Ta chvilku se mě narazí na pysni, jak uvidíme. Ahu. A? Jsme tu? Počkej, pojď jsme tu. Musíme níž. Jo, je voda. Tak jsem ne. Varo, pozri se. Co to? Kde jsi sebral? Za vykopal. Alebo jsem si to vyčaroval. A kafuka. Ne. Jsem si vykakal, to nie. Až toto jest nějakého dřeva. Jo, a tady je zeď, ne? Jo, tady jsou písny, výborně, že jsem to potřeboval. O jedno víš? Na. Ještě? Kurde, to zvonilo, já slyšel. Čo, ze zadu? Jo, tady to. Ze zadu. No, no tak. Ještě čo jsem mal? Afganistán? Afganistán. A co ještě? Počkej, kam přemýšlím, co ještě? Nevíš? Afganistán. Je, voda, dopadá. To jsem nepoužíval. Prasko nám potrubí. Prasko nám potrubí, taky. Počkej, že tady už by to vždycky měl být konec, pokud se nepletu těch pistů. Je tady ještě pistem potom. Ne, voda. Takhle, voda. Já tam nevidím, Počkej. Jo, dobře, tady už je potom. Tak. Ne. Hej, to voda mě tady vadí. Hej, to co? Vidíš to? Co? Už nic. To byl nějaký buk. To bylo tak šikmo voda od té strany boku až tu pohornou, je tak šikmo, jako polka. Počkej, že já jdu na krásný rytítek. Co to chcelo to? Jsou tam písny, nebo kde jsou ty písny? Tady nevím, dej popucat. Jaký kdy potom budeš testovací, že řekneš, jestli se to otevřelo, jo? Ne. Jo? Tak já jdem na budeš potom mačkat páčku. Ale musíš ještě chvilku počkat, až napojíme redstone. Stejně potom budeš muset otestovat, jestli to všechno napájí. Počkej. Já to teda svipněm, tak. Budeš testovací, já jsem ještě budu pokládat, tak ať mě asi nevíde redstone. Mám posledních 13. Morně. 10, taky to, to zase tam vyjde, jak to bude hodně těsný. A kurňa. Máš nějaký redstone? Ne. Tak, tady to si už můžu vypnout a budeme mít farmu zprovozně, no. Takže já si jdu pro redstone. Pro co ještě? Pro ten slep. Redstone. Sleby potřebuji, takže si uděláme jeden slep. Aha, že mě to dá 6. To je jedno. Segra? No
A ty jsi zase kde? Ty jsi mě ztratil. Ubit farma. Jo, kde? Já tam si ještě vidím. Au. Můžeš furt na mě střílet? Počkej, tady musíme ještě něco zandávat, to tady není vidět. Něco sem zandáme, to tady bylo. A to nechám. Tak to můžeš pustit. Tak dobré, nech. Ještě čekej, taky, ještě čekej. Ještě malou chvilku čekej. Ještě čekej. Pořád čekej. Dobré, ještě malinkou chvilku jenom. Už to bude, taky. Už to bude. Au. Ha? Eto. Díky za šípy. No, taky, ty máš zase muka? Ne. Tak proč nám povídáš? Ne. Tak nám to zekir funguje, takže au, au, co děláš? Šibe ti? Co děláš? Aha, já se nedám ani ten slep, tak to musí být takhle. Ty už tak musím tě zapni. Takhle. Jakože mě dáš, však to, daj, hoď mi ho. Jsem ho zkusil, ale tam nemůžu položit. Prosím, Zakir? Dáš mi však prosím tě ještě svoji vodu, já tam dám dozadu vodu. Je moja fadička. Já ti potom vrátím. Dáš mi? A je zůrakný. Nejde tam, co? Počkej, počkej, dobrý, není tam. Kde? Vodu já si dám takhle, a budeme mít nekonečně jít dvě sady. Hop, můj si nabrat. Dobré. Počkej, ještě tady je, zničená hlína. Tak já to asi můžu jít zasadit, ne? Zekir. Bacha. Proč napiš to? Nevím, jak to dělá. No nemůžeš skákat, proč ty musíš chodit pomalu. No vidíš, teďka se nezničil ani jeden. Tak to vidíš, že půjdeš nazpět. A co už nemám šípy? To je za... já jich mám teďka 7. Já ty se ani trafíš. Tak já ani nechci střílet. Takže, měli jsme nějakých... přes... kolik? Přes 400 taky semínek, tak schválně kolik toho pokrojeme, jo? Jebať. A už konečně budeme nějaký stále přísuný dva. Takže tak nejde s prasatami, jich zasadíš do země. A ti budu rastě. A ty se s ním tenkrát ptal, na co budeme mít tweet farmu. Na guvno. To je zlemu, kolik jsme z začátku měli jídla. A když jsem mu, jsem musel v posledních dvou dílech jít zombičí matko. Jaký, ty jsi to fakt pošlapal? No. Proč? Nevím. Hej, že bychom to pokryli celý, ještě mám potom dva staky. No, no. Co tam hraje u těba? Segra na flétnu. A to je ve vedlejší místnosti. A vy to slyšíš? Hej. Kurně. Teď potom dáme ten odběhat? Teraz dost. Co? Teraz to dost počuť. No. Má zavřený dveře? Má, tak. Shut the fuck up. Já myslím si být telefon na tu... A 48 minut natočíme. Takže to dosázíme a ukončíme to, ne? Mhm. Tyjo, mě to nevíde o kousíček, mám poslední 48. A při dalším zasázení už to vyjde. Uděláme potom první sklizeň na video. No. Aby diváci viděli, kolik nám to dá. To on to fakt nevíde jenom o kousíček, Zakir. Poslední dva řádky, škoda. Škoda. Je škoda. Ale víš co, já jdu ještě nahoru sbírat trávu, kolik toho potřebuju. Jak je to velký? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 krát 2, takže potřebuji ještě 16 semínek. Chceš mi pomoct sbírat? Au.
16 semínek potřebujeme, takže každý 8, OK? Zekir. Ne. Ty vole, už je zase noc. Počká, že 8 jich potřebuju. Výborně, mám dvě. Tam šup. A to si mi plní dneska. 3, 4, to je rychle. 5, 6, 7, 8, mám 8. Co ty? 9. Ne, fakt, taky jen. Kolik máš? Kolik máš? Zvěle. Tak pojď nasázet. Jsem tam asi 10 vyplů po cestě. Tak jo. Ty jo, mohu to začíná růst. Některý jsou trošku vyrostlejší. Tak to nasázej. Ty jo, pěkně. Pojď, ti dáme si selfiečko. Pojď, dám to na Facebook. Pozri. Co? Já jsem jedno nechtěl zvyhodil. Aha. Čum. No to vidím. Bum. Tak pojď, dáme si selfiečko. Můžem? Ne. Pozdě už mám. Máš taky? Mhm. A co ten slap, ten se těm nepovedl dát, co? Ne. No tak víš, tak hod musí být takhle. Čekaj, já si myslím, že to moc nevadí, ne? Tak pojď, ukončíme to. 51 minut. Já vím, jak to robit za tu dvere. A ne, budou vždy otvorené. Kdyby to mě bylo vidět. Možná. No to nic, to je špatný nápad, ale... Tak nechaj tak už. Dobré. Dáme třeba za kamerou teďka. Tak pak to ukončit, ne? Tak já si myslím, že nahoru, tak klidně můžeme tady. Pozor. Můžeme zakýr? Ne. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schyutí, doufám, jestli vám video líbilo, pokud nám zapomeňte o hodnotě, dneska jsme udělali velký kus práce, vlastně jsme postavili portál k vesnici, takže to máme teďka spojený, teďka jsme na konci udělali víc farmů, redstone i zapojení, kompletně jsme to zasázali, takže v příštím díle se můžete těšit, že to pravděpodobně hnedka k začátku dílu sklidíme, abyste viděli, kolik toho dostaneme a budeme mít konečně nějaký pořádný jídlo, co? No. Budeme jako Pedro. Furt chleba. Tak jo, aby se samotná pro něče kloučíme, děkuji vám za schynutí a zase nikdy. Ahoj. Čus.